Oskeruše. Strom, který odedávna zdobil vinohrady na jižní Moravě. Ještě před nedávnem mu hrozilo u nás i v Evropě vyhnutí. Dnes ho lidé opět sázejí k vinohradům, polním cestám, do krajiny i do lesů. Zásluhu na tom má i sdružení Inex Bílé Karpaty. Ta oskoruša byl strom, který byl jeden z prvních, který se využíval jako domácí dřevina. Proto je to Sorbus domestica. A ten strom vlastně lidi používali jak pro plody, tak pro dřevo. Plody jsou léčivé, dřevo je velice pevné, ale i pružné. Takže proto se používalo na namáhané předměty, jako byly různé držáky, zouváky, hoblíky a dokonce třeba šroub do vinařského lisu. Když byla oskoruše, tak se přednostně používala z oskoruše. A to nejenom u nás, ale v celé Evropě, kde oskoruše roste. Tohle jsou plody oskoruše, tady ty žluté nebo třeba zelené můžou být, nebo žluto-červené, jsou nezralé, jsou hodně trpké, ale jakmile změknou a znědnou, třeba tady máme oskoruši, tak jsou potom sladko-kyselkavé a dají se zpracovávat potom dál, třeba se dělají marmelády nebo suší se na čaje a také děláme oskorušové víno. Na slavnosti oskeruší ve tvarožné lhotě vystoupil i dětský soubor Kordulka a cymbálová muzika Rozsocháč. Oskeruši děláme povidla, takto ve skleničkách. Samotné oskerušové povidla jsou složité na zpracování a ani ta konzistence není ideální, proto je mícháme s jablíčkama. Potom z oskeruší děláme mošty, buď to teda ve větším balení, anebo teda v menším takovém putovním. Oskoruša je velmi aromatický plod s tím, že je tam hodně cukru a díky tomu jablíčku vlastně dostane takovou lepší konzistenci, že toto jablíčko malinko okyselí, takže není to úplně taková sladká šťáva, ale chuťově je to hodně sladké a aromatické. Používáme to na trávicí potíže, ono to umí i popohnat, i zastavit vlastně ten obtíž, který nastane. Jo, samozřejmě má to hromadu vitaminů, hromadu minerálních látek, spoustu vlákniny. Oskoruša, správně nazývaná jeřáb oskoruše, je původně lesní strom, čili on se vyskytuje ve světlých teplomilných doubravách, u nás třeba šípákových doubravách a potřebuje otevřené, teplé, slunné místo, lépe, když je zásadité podloží, čili na nějakém vápenci, slínovci a tak dále. A potom můžeme tu oskorušu vlastně najít v takových porostech u nás na jižní Moravě, jsou to většinou chráněná území, od Pálavy, po Bílé Karpaty, ale roste i v lesích, třeba u Hodonína. Zajímavý je výskyt třeba oskoruše v lesích i v Českém středohoří. Už od roku 1996 pracuje sdružení Inex Bílé Karpaty na záchraně oskeruší. Za pomoci dobrovolníků sázejí nové stromky, vybudovali muzeum oskeruší a oskerušovou stezku. Kromě toho pořádají na jaře a na podzim akce, kde návštěvníky seznamují se všemi pochoutkami, jež oskeruše poskytuje, včetně oceňovaného a léčivého destilátu oskerušovice. Přestože jsou to malé plody, takže stromy jsou obrovské, takže dovedli nazbírat z toho stromu třeba i tunu plodů. Takže to bylo významné i nejenom pro člověka jako jídlo, ale dovedl z toho dělat i různé pochutiny. No a oskorušu zachránila i ta pálenka, která je výborná a všechny ty produkty jsou léčivé na trávení. Zelené oskoruše nemají vůbec cukor a proto by se z nich destilát nedal urobiť. Ale keď dozrejú a ešte sa nechajú usušiť alebo dohniličiť, tak potom je možné z nich urobiť primeraný destilát. Je ťažko porovnávať oskorušu s inými ovocnými destilátmi, pretože tá chuť je charakteristická.
je úplne osobitná. To sa nedá porovnať so slivovicou, ani s hruškovicou, ani s čerešňovicou. Ale je to klenot Bielých Karpat a preto sme prišli aj my podporiť túto akciu u nášho kolegu Víťa Hrdouška. Oskoruše je strom, ktorý si tú budúcnosť už dneska konečne dělá sám. To znamená, že už tisíce stromků roste jak v zahradách, tak v alejích, i ve volné krajině. I Lesy České republiky u nás přijali oskoruši jako za významnou doplňkovou dřevinu do lesní výsadby. Ale je potřeba pokračovat dál v těch aktivitách, aby to byl i ovocný strom. Takže určité šlechtění, využívání na ty produkty, zkoumá se obsahové látky těch různých odrůd oskoruší. A to tady máme právě i v této akci ukázané, že neexistuje jedna oskoruše, ale existuje mnoho různých odrůd a variet, které je potřeba rozlišovat.